Dobrý den, jmenuji se Marek Slavík a vítám vás v závodě 1 v naší společnosti Kamax SRO. Jsme dodavatelem pro automobilní průmysl a dodáváme spojovací prvky do různých aplikací. Naše výrobní prostory jsou již hodně plné a nemáme moc prázdných míst pro umístění nových strojů a proto se snažíme opravdu maximálně optimalizovat tu výrobní plochu, kterou máme dostupnou a využít ji na naprosté maximum. K tomu využití nám významně pomáhá skenování pomocí studia Fatamorgana. Máme možnost si umístění stroje dopředu vizualizovat a tak správně nastavit budoucí ergonomii a odladit si připojení jednotlivých sítí bez zbytečných přešlapů. Jak funguje vůbec takové umístění stroje u nás v praxi? Často používáme sken, který si následně upravíme, anebo používáme přímo 3D modely, které umisťujeme do finálních prostorů. A ve chvíli, kdy jsme spokojeni s tím virtuálním umístěním stroje na daném místě, tak si vezmeme obyčejnou fixku, označíme rohy strojů a to je v podstatě finální pozice, do které potom udržba stroj naveze. Zároveň v tu vizualizaci toho budoucího pracoviště používáme taky ke získání zpětné vazby od obsluhy. To znamená, že operátoři mají možnost už dopředu nám říci, kde vidí potenciální problém, co by bylo dobré zlepšit a na co se máme zaměřit. Což doposud standardně tento feedback vždycky přicházel až po nainstalování daného pracoviště. Při posledním umisťování velkého stroje na lisovně jsme takto využili zpětnou vazbu od řidičů vysokozvizních vozíků, kteří nám doporučili, abychom část stroje umístili o kousek jinam. Jinak by nešlo navést správně materiál. Toto se ukázalo jako správná domněnka nakonec a dobrá zpětná vazba. To znamená, že na první umístění jsme neměli při realizaci v podstatě problémy.